Tak zdar. Tak zdar, Dneska jsi doufáme. nepostradatelný. Já vím, že jo, a jsem dneska připravený. Ty jsi připravený? Já jsem připravený na velkou jízdu, jak se říká. No a ty taky budeš dělat celkem hovno, ne? No, tak já to budu číst a budu tvůj zpovědník. Jo, takhle to je od tebe hezký. Až nevím, jestli takovou důvěru zasloužíš. Nebo ty jsi to chtěl jako zároveň číst a zároveň se odpovídat? Ne, spíš doufám, jako, že se to nepřesune k tomu, že se lidi ptali mě a ty si ze mě budeš v půlce dělat prdel. Ale asi přesune, že jo? Tak občas jako spíš dám zasvěcenou doplňující otázku. Jo, takhle. Tak Tak nějaký lidi počkej. sem snad naskočej. Já doufám, já zatím tady nechystám YouTube. Protože ty se tady vykecáváš a nemáš to ready. Já to mám ready, ale já jsem to nemohl chystat, dokud to neběží, což by si věděl, kdybys to kurva někdy dělal. Já to nemusím dělat, když to děláš tak dobře, ne? Já vím, že to dělám dobře, ale já bych tě chtěl právě motivovat k tomu, abys to dělal taky. Já to dělat nepotřebuji, když to děláš tak dobře. No, ale brzo začneš. Zdravíme lidi na YouTube chatu, už tam padají první příspěvky na Super Chat, což si moc vážíme. Zároveň nás můžete podporovat na herohero.co/MoviZoomLive, což neříkám úplnou náhodou, protože dneska máme Q&A s mistrem Hladem, to znamená otázky a odpovědi na jeho bohatý, pestrý a celkově noblesní život. Máme strašně moc otázek na Hero Hero, tak ty musíme zodpovědět přednostně, ale jestli bude prostor, tak se tady chopíme i na YouTube nějakých dotazů, protože samozřejmě ty jsi osobnost velice oblíbená. Velmi, velmi zajímavá a vrstevnatá, abych řekl. Byť tier list nejoblíbenějších redaktorů MovieZone si pro mě překvapivě nevyhrál, ale chápu, Ale to byla čistě závist, to je že jasný. Rimzi je velký favorit a dokáže si to pošéfovat jako ta šedá eminence české publicistiky v zákulisí. Já mu to přeju. Tak jo, tak nebudeme asi otálet, nebo musíme něco říct ještě takového organizačního? Já myslím, že organizačního nic nemusíme, ale zahlíd se mi, se tam někdo ptá, kde je Karel, ale tohle to není Karlova show, takže Karel tady prostě není. Karel přijde za 5 měsíců na svoje Q&As, že? Tak. Až mi to naučíš, jak se to dělá, ale nebo to uděláš s ním, to bude Ne, ne, vlastně ne, za to je pět lepší měsíců. plán. Ne, za pět měsíců to budeš umět. To tady budu jenom koukat Honit a si dívat péro. se, jak ti to všechno hoří pod rukama. Dobře, já to určitě zvládnu s nás než ty, ale chápu, že mi nevěříš. Ne. Děkuji ti moc za to. Tak logicky musíme začít dotazem tvýho kamaráda Filipa Brouka. Dobrý a krásný den, pánové. Dotaz na mistra Hlada. Navážu na naši soukromou diskuzi, aby tyto tipy slyšela i MZ veřejnost. Co jsou lepší adaptace Last of Us než seriál Last of Us? Ano, mluvím o Stakeland a jsou i další? No, já jsem Filipovi Stakeland hrozně doporučil, respektive on se mě ptal, jestli se na to má podívat, že prej to je lepší než Last of Us, tak jsem mu řekl, že je něco jako zlý a nehodný člověk, že to ještě neviděl, protože Stakeland je skvělý Last of Us a skvělý postapokalyptický sci-fi. Docela blízko k tomu mají třeba Přenašeči s Chrisem Pinem, řekl bych, že i Podivní s Timothy Olyphantem. Pak mi vyjelo, že hodně podobný je film Cargo s Martinem Freemanem a on možná podobný je, ale zase to je velká sračka, takže to bych asi úplně nedoporučil. Ale Stakeland si rozhodně dejte, protože to je fakt dobrý. Strašně si mě nenalákal na ani jeden z těch Já vím, že titulů, ne. ale to asi nechtěl. Ale můžeš mě nalákat tady na dotazu Ladi Angeloviče. Na Netflixu je nový seriál Roni a dcera loupežníka. Máš rád původní film? Ale já jsem ho neviděl, ale vím, že je docela slavný a chtěl bych ho vidět, takže doufám, že se někde objeví nebo už někde je, když bude ten nový seriál. Má ho rád Juro? Já bych řekl, že to je věc, co by mohl mít Duro rád. Dobře, tak to je... A ty ho máš rád? Já Nevíš, co jsem to ho je vůbec, samozřejmě ne? neviděl. A slyšel jsi o Ale tom aspoň? no, slyšel jsem, pak mě zvolili na nějaký projekce, je to možný? To má nějaký nový verze, ne? No, tak tohle to Netflixovka, ale měl by to být seriál. Nevím. Aha. No prostě rozhodně se na to nikdy v životě nepodívám ani na Jo, jednu to verzi. bylo úplně jasný. No, ještě než přejdeme tady k dalším podružným dotazům, tak ten důležitý ode mě. Víc se těšíš na Warcraft 2 nebo Dunu 3? No vlastně možná ten Warcraft 2, protože to bude pravděpodobně absolutní restart. Teď se k tomu někdo vyjadřoval z tvůrců té hry, že
by to rádi jako někomu dali a nevrtali se v tom sami, že tomu asi tak moc nerozumějí. Takže je to šance na nový začátek. U té Duny už nečekám žádný zásadní změny, což neříkám, že jsou potřeba, ale rád budu zkrátka překvapený. Ale jsem asi jediný na světě, bych řekl. No, jeden z mála. Pan Huba, ahoj, dělá na něčem Escrig Cáler od Drk Cross Concrete, uplynul už dost času, díky. Escrig Cáler se s tím hrozně fláká. On psal scénář nebo chystal nějaký hororový animák, potom už není ani stopa a mám pocit, že Ridley Scott chce adaptovat tu jeho westernovou novelu brutální Wraiths of the Broken Land, což je velmi dobrá věc. Ale on Záler je za prvý hlavně spisovatel a celkově takovej umělecky rozkročený do více směrů. Takže ten film pro ně asi není úplně jednička. A hlavně je to dost nekompromisní filmař, co se týče jednání se studiama, takže už má asi zkrátka pověst někoho, kdo si do toho nenechá kecat a je trošku těžký s ním pracovat, což je na jednu stranu super, protože ty filmy jsou autorský a dobrý. A radikální. Na druhou se asi docela blbě hledá někdo, kdo mu to zaplatí. Já bych mu to zaplatil, kdybych to měl. Já taky. No, já to nemám. Já taky třeba ne. To má příští uživatel, který nás už jenom svým nickem nutí do takzvaného explicitního kontentu, ale nevím, co s tím můžeme dělat. Mnoho mrd. Čus, chlapi, chtěl jsem se zeptat na nějaký mrdací filmy, ale dneska teda jinak, nebo ne. Jaké filmy ve vás zaručeně vzbudí zájem o onu činnost na plátně? Mějte se dobře, jak svině. Myslíš tím jako nějaký eroticky stimulující film? Asi jo. To je hodně noblesní dotaz. Tak máš nějaký takovýho favorita z těch košilatých témat? Nebo Ale já samozřejmě asi zazní základní instinkt. Ten dotaz je i na tebe, tak se neboj přidat. Ale já bych doporučil Ďábelskou svůdkyni s Lindou Fiorentino, což je prej neskutečně otravný člověk jako herečka, ale v Ďábelské svůdkyni je fakt skvělá. A starý Žár těla s To je ta Catherine ze, promiň, to je ta ze Seznam se Joe Black a z Flákačů? Ne, to je Claire Forlani. Linda Fiorentino hrála v Dogma hlavní roli. Je to taková ta Černou protivná Gasol. černomáska? No, no, no. Myslím, že Kevin Smith o ní nemluvil hezky. Jako jo. Vlastně žádný režisér. Zajímavý. A ten druhý typ, promiň, já jsem ti do to toho byl skočil. Žár těla, Kathleen Turner, William Hurt, takovej předchůdce Základního instinktu. Body Heat. Body Heat, ano, velká femme fatale a je to super. Máme to ve VIM. Je tam femme fatale Kathleen Turner, ne? To je opravdu velká femme fatale. Dobře, tak mnoho mrdé, slyšel si, jak do svého mnoho mrdství přidat ještě kousek mrdu. A ty máš pro mnoho mrda ještě taky nějaký tip na mrd? To si nechám na svoje Q&A, aby jsme si měli o čem povídat. Dobře, tyhle ty téma musíme vytěžit víckrát, to je jasný. Martin, zdravím, pánové, jaký je podle vás hlavní důvod, že jsou filmy Netflixu, tak jsou to tvoje Q&A, já ti do nich nebudu, vole, rejpat, vole. A tak mě to zajímá. Zdravím, pánové, jaký je podle vás hlavní důvod, že jsou filmy Netflixu většinou tak tragický, peníze, málo času, pocit mít toho co nejvíc, nebo něco jiného, díky, o tom jsme se bavili už hodněkrát, ale jaký je tvůj pohled teďka zasvěcený na věc? Já si myslím, že peníze ten problém určitě nejsou, protože Netflix všechny problémy řeší tím, že na to hodí další $1 milion. Problém je spíš ten nedostatečný producentský dohled, nebo třeba i ten studiový dohled, na který se vždycky nadává, ale spousta filmařů zkrátka potřebuje pracovat asi pod nějakým tlakem a když mají moc té volnosti, tak jim to může nějakým způsobem ujet. Potřebuje svoje vize konfrontovat s otravnými lidmi, kteří se budou ptát, jestli to unese celovečerák a jestli No, na to přijdou lidi. asi tak. A jestli už to je kurva hotový. A Netflix tohle nemá. A nemá vůbec ty producenty, kteří by byli schopní nějakým způsobem pohlídat neskušený režiséry, kteří najednou dostali velký téma, velký peníze, velkou volnost a zjišťují, že točit třeba trikový film za 150 milionů je úplně jiná věc, než dělat nezávislárnu, která měla úspěch na Sundance, ve který si 4 lidi povídají v autě. Takže celkově ten systém je nastavený tak, že těm problémům se zkrátka nejde tak vyhnout jako v tom velkém studiovém systému, kde je přece jenom víc těch otravných manažerů, který pokládají ty nepříjemné otázky. Prostě špatný, nedostatečný producentský a dramaturgický dohled. Tak. A tím pádem nedopilované vize. Dáme vám spoustu peněz a rok tam bude chodit před kamerou z Gal Gadot a tím vznikne film.
To řekl asi nejlíp. A vznikne tím film, který ho pak uvidíš, tak si nestěžuj. Jako já ho uvidím, ale Ale protože je to budeš... moje práce. Ale budu si říkat, jaký ten film mohl být, kdyby vznikl jinde a s někým jiným a od někoho jiného. Pavel Otis, ahoj kluci, ahoj speciálně Matěj. Před pár dny jsem seděl v zeleném metru naproti Civalovi, ale jakož to byl ten samý den, co jsem si připomínal speciální 200 Movie Zone Live, byl jsem z toho trochu ve smyku. Chtěl jsem mu říct čau, ale on se tvářil tak nedobytně, že jsem se na to radši vysral. Moje otázka na tebe tedy zní, mám mu říct příště čau? Já si myslím, že Civilovi můžeš říct čau, čau. On se tváří nedobytně a nasraně, ale je to hodný kluk a odpoví. No hlavně tady ty útoky fanoušků zvládám s grácí, ne? Většinou jsem na ty Já lidi si milej. myslím, že jo, no. No, tak jo. Tak to jsem mu řekl dobře. Tak se mu dobře. Takže příště se zeptej a když tak řekni, že hlad říkal, že můžeš. Dobře. Boris Polák, pěkný den želám. Chtěl bych se opýtat na top 5 hororů, které mistr Hlad doteraz viděl, plus na jeden, na který se nejvíc těší. Jo, já jsem to... Sestavil jsi to? Nedělal jsem to pětku, protože jsem neměl čas přemýšlet, co je lepší, co je horší, ale zase jich mám víc. Takže 100% mezi těma nejlepšíma by byl původní Omen, Přichází Satan, Byla by tam věc, mám rád starý Halloween, mám rád Vymítače ďábla, Osvícení nebo Psycho, z těch menších věcí třeba Kostku, Smrt přichází v bílém, se mi svýho času hodně líbila, Ti druzí. A pak mám rád horory, které jsou primárně zábavný, to znamená, že se nebojí být nějaký přepálený, to znamená Evil Dead, mám rád Noc husí kůže nebo Tajemné zlo, mám rád Dravce s Robertem Carlylem. A těšit se je těžký, protože v tom hororovém žánru je těch sraček strašné množství a většinou se ten dobrý film objeví tak nějak trošičku odnikud, protože to je samozřejmě nějaká malá produkce, ale teďka se hodně těším na In a Violent Nature, což má být ten slasher z pohledu toho zombíka. To jsi viděl až poté, to jsem ti vnutil popisek? Ne, já jsem to viděl už předtím. Jo. To je z pohledu, že on je zombík? To on má být, nebo takhle, má to být Jason a Jason, nebo něco jako Jason a Jason je taky takovej polonemrtvej. Nemá to být člověk. Dobře. No tak to chápu, že se těšíš. A těšíš se na Nosferatu? Na Nosferatu jsem zvědavej. A Ale třeba bojíš se, se. třeba se hodně netěším na Vránu. Dobře. Přitom se točilo u tebe za barákem. No a tak Nosfera, to se točilo u Spoonera na chalupě, že jo? To jo, to je vlastně kompletní lokace v našich životech, ve všech hororových filmech. No tak všechny tyhle filmy si napsal do encyklopedie hororového filmu, předpokládám, že jsem tě Myslím si, přiděl. že jo. A na encyklopedii hororového filmu si určitě poříte, protože byl proveden dotisk, takže je k sehnání. Hlad se tam vypisuje ze všech svých nejen hororových lásek. A už napsal novou knihu, nebo ji teprve vyrábíš? Teprve se vyrábí. A už si měl mít dávno dopsanou a začít psát další knihu, ne? Já vím, že jo, ale zatím na mě nikdo neřval, takže a ty víš, že to je potřeba. Dobře. Takže jste v zevu modu. A kolik máte napsáno? Půlku? Já vůbec nevím. Asi tak. Nebo minimálně, já mám asi půlku, jak je na tom zbytek, to vůbec netuším. Takže pak budeš mít tvrdý víkend. No, něco Se takového. Tím ozvaním. Dobře, doufám, že neposunou kvůli tomu naši další knihu, kvůli tomu, že jste ze vláci. Měli byste to prošťouchnout, ale nebudu tady nikomu radit. Boris Polák, pěkný den, jo, to už jsem čet, Borec 11.sk, zdar, mám dojem, že za poslední 10 rokov šly u nás na Slovensku filmy kvalitou dost hore. Učitelka, Invalida, Vojna policajtov, Čára, Unos svinia. Nejsou to sice hollywoodské trháky, ale progres cítiť a v období predtým bylo tak maximálně tragická, jako Biskova Bátory a nějaké dokumenty. Vnímáte to v Česku podobně, alebo si to myslíme iba my u nás v SR? Díky za odpověď a všetko dobré. Ale Borec já bych 11. ještě před 5 lety bych dokázal vyjmenovat jako Bátory a Janošíka ze slovenských filmů. A teďka mě to vlastně baví, co tam vzniká. Přesně ty věci, které tam byly zmíněny. Válka, Vojna policajtů byla dobrá. Invalida byl skvělej, Čára se mi taky líbila, teďka jsem viděl Smršť, ta se mi teda úplně nelíbila, ale myslím, že tam vznikají zajímavé věci a že vznikají zajímavé věci u nás a že se tady konečně filmaři nebojí trošku víc se pouštět do nějakých konkrétních žánrů a není to všechno jenom takový
Já nechci vloženě použít slovo uchcaný, ale ty filmy, které tu často vznikaly, byly zkrátka akorát výpravnější televizní adaptace, kde se hrálo na jistotu, kde to všechno bylo takový obyčejný, hodně se vracelo do minulosti a chyběla tam ta progresivita. Myslím, že se to pomalu mění, protože i u nás loni bylo třeba 5-6 opravdu zajímavých věcí, takže já doufám, že se ten trend nějakým způsobem udrží, ale Slovákům držím palce a dělají mi radost. Takže s borcem 11. souhlasíš. Tak. On vlastně chtěl, ať pochválíš to Slovensko, zapomeneš, že tam mají toho Mamrda premiéra, víš co. No, uvidíme, jak tam budou po víkendu. Přesně, tyhle, co tam zhoří, vole. Hned to se stane ta ruská gubernie, Tak, no, malé vole. Maďarsko. Slovenský film jde nahoru, schválili jsme grant na Mrazíka 2. Hroubek, ahoj legendy, tento víkend je v Praze Comic Con. Kdyby vás organizátoři festivalu oslovili, byli byste ochotní dorazit na panely, mít přednášky o filmech nebo vést rozhovor s nějakou vyhaslou hollywoodskou hvězdou? Díky za odpověď, ať vás provází jezevčí síla. No, kdyby nás někdo oslovil, tak asi jsme ochotní, ne? Jo, Ale... si myslím, že jo, nevím teda ty rozhovory, já vlastně vůbec nevím, jak to na tom komikonu v těch rozhovorech probíhá, ale abych tam, já nevím, seděl s Kevinem Sorbem a říkal mu, hele, před těma 30 rokama ten Herkules, když mi bylo těch 10 a chodil jsem z té školy, tak to bylo skvělý, to by mě asi moc nebavilo. Já myslím, že na ty vyhaslé hvězdy nejsme úplně ten správný materiál, už protože my tam ani nechodíme, ne? Nebo ty tam chodíš? Ne, já tam nechodím, mě celý ten, já jsem strašně rád, že ta akce u nás probíhá, že vlastně každý rok větší, ale je mi strašně nesympatický celý ten koncept, který tomu patří a je nevyhnutelný, že si musíš platit za fotky a platit za podpisy a podobně. Já chápu, že ty lidi jedou do práce, že Kevin Sorbo už jinak jenom hraje v křesťanských sračkách, protože nikdo jiný s ním nechce točit, protože hrát neumí, ale jako abych zaplatil vstupný a pak ještě platil za to, že se mnou vyfotí někdo, kdo se sem přijel vydělat na chleba, to nemám úplně zapotřebí. Já bych si nezaplatil ani za fotku s tím Bowiem, vole. Natož, vole, s nějakým Kasperem van Dienem. desátou rolí, vole, z nejhoršího Star Treku, Mně se vole. teda líbí, že to tam je několik lidí z Mandaloriana, kteří jsou propagovaní jako hvězdy, budiš, ale Mandalorian je postavený na tom, že ty postavy mají celou dobu helmu, takže já ty lidi vůbec neznám. Takže rádi přijdeme, ale neptejte se nás, co si o tom myslíme. A tak ty jsi to vlastně docela pochválil. A Roman jo. Freiberg, zdar, jaký porevoluční český film je podle Hlada nejlepší a který český režisér je jeho nejoblíbenější? Díky a mějte se blaze. Ty vole. No já myslím, že já chci zase říct Banger, ale ono to vypadá, že jim lezu do prdele, ale fakt mi to tehdy udělalo strašnou radost. Myslím, že jsem to možná dal A jako není podle nejlepší film tebe lepší roku. porevoluční český film Dědictví, vole? Já jsem nedomluvil. Aha. Pak tu mám právě Dědictví, mám tady Pelíšky, Tmavomodrý svět je skvělej. Mám tady Vracenky, který pořád skoro nikdo neviděl. Starý filmy od Jana Svěráka jsou výborný, takže je to hodně. Nejoblíbenější český režisér. No, to nevím. Tak ten Tak Adam Svěrák. Sedlák, vole, ať už jim lezu do prdele úplně. Ježiš, ty jsi hrozný Ne, čura, já fakt tyjo. nevím. Ten, jak to Prostě já jsem uslyší, tu tak se otázku posere. nedočet, takže nejsem připravený. Můj nejoblíbenější český režisér je Adam Sedlák, to je hezký. Viděl jsi ho někdy? Já nevím. Já vás seznámím a uděláš si za peníze fotku. Ale peníze, které dáš mně, samozřejmě. Marek Oščádal. Zdravý mistr Hlada, zajímalo by mě, co aktuálně hraje nebo případně na jakou videohrní hru se nejvíc těší v tomto roce. Teď mám rozehraný Shadow of the Tomb Raider, ale já hraju nárazově. Já třeba hraju 3-4 týdny a pak na to 3 měsíce vůbec nesáhnu. A bojuju s takovým tím, že mě to hraní vlastně vůbec nebaví. A pak se to najednou vrátí. Takže teďka jedu tohleto, co bude potom, nevím. A že bych se na něco těšil, to říct nemůžu. Jako těším se na nový GTAčko, který vyjde snad, doufám, za rok. Jsem zvědavý na nový Red Dead Redemption, který vyjde snad někdy. Ale dál v tom nemám úplně přehled a ty věci, co teďka jsou hodně v trendu, ty Souls-like games, to mě prostě sere, to mě nebaví. Já chci normální single věci, které mají příběh a můžu u nich odpočívat, není to nic složitýho, takže spíš čekám, co se objeví. Ale když na mě nasypou něco jako Spider-Mana, ten Wolverine se chystá, to by taky mohlo být fajn, to si užiju. To je hezký. Radim Doležel se ptá, jestli jsi něco četl od Cormaca McCarthyho. Nedávno jsem rozečetl Krvavý poledník a modlím se, aby připravovaná adaptace dopadla spíš jako No Country for Old Men, než ta sračka Child of God od Jamese Franka.
Já jsem s tím rozečetl cestu a vím, že mě to vůbec nebavilo, že jsem to nedočetl. To bylo docela rychlý. On umřel, ne? Tak to už asi nezačneš. No, asi ne. No. To mě strašně mrzí. Já vím, že ne. Jarda Kaláb. Při poslouchání MZ o speed nebo spíš nerychlosti, krásný speciál, byla zmíněna Jostova povodeň. Co říkáte na Twitter, kdy se prohodí záporná postava? Vybavíš si další filmy, kde podobné prohození roli bylo také tak osvěžující? Díky. No, tak Černočerná tma 100%, že jo? Kde s tím Riddickem se takhle zacházelo. Myslím si, že do jisté míry by to mohla být i Apollo Creed v Rocky, který začínal jako záporák a postupně se posunul někam trošku jinam. A jinak moc nevím, kde by to bylo až takhle zásadně výrazný. Možná Blade Runner, ale nevím, jestli tam jde o tu postavu jako takovou, že tam je ten prostor na změnu takhle velký, nebo jde opravdu jenom o tu jednu scénu. No a Godzilla je vlastně kladák. No tak ten je v jádru od jak živa. No, občas Dobrosrdečno. rozdupe San Francisco, ale... Čas rozdupé pár lidí, zapalí ti barák, ale myslel to dobře. Tak, no. Dopadlo to jako vždycky. Tomáš Večeřa se ptá, prosím mistra Hlada, jestli by ve stručnosti charakterizoval rozdíl ve tvůrčím procesu výroby hudby a filmu. Narážím na disproporci obsahu, kdy na Spotify je téměř vše, co kdy bylo zhudebněno, když to na VOD oproti tomu úplně hovno. Děkuji za odpověď a uctivě ho zdravím. Tak já samozřejmě o tvůrčím procesu výroby hudby vím úplný hovno, ale jako, že jo, streamovací služby, ať už ten Apple, Netflix nebo cokoliv, se pokouší fungovat jako studia. Oni si vytvářejí vlastní exkluzivní obsah, který mají u sebe, a pak s tím machrujou a když to machrování přestane zabírat, tak ho přeprodají. A já nevím, jestli něco takového dělá Spotify nebo nějaký jiný služby, že by něco vytvářeli, myslím si, že ne. Myslím si, že občas něco licenciují čistě pro sebe, že jo, ten Joe Rogan byl dlouho jenom na Spotify, ale tam ta distribuce zkrátka funguje úplně jinak, jo, tam vlastně poslouchat starou muziku je podle mě mnohem běžnější, než koukat se na staré filmy, takže No hlavně oni dávají. ty filmoví giganti musí produkovat nový obsah, zatímco ty hudební můžou do větší míry spoléhat na ty staré věci. Ten oni mají tak vlastně nízký poplatky těm autorům, To taky. že pokud nejste největší velká kapela, tak vlastně jsou úplně nerelevantní. A když už jste velká kapela, máte hodně views, tak vlastně děláte hodně views a hodně cash jim, že jo? A ve chvíli, kdy se stanete platformou, kde lidi jsou naučení poslouchat hudbu, tak všichni vám tam tu hudbu dají, když to budou mít prdlačky, protože chtějí, abyste si to měli kde poslouchat. Že jo? Takže to je trošku jiný příběh. Tady si každý producent nebo studio drží tu svoje dílo, značku a snaží se ho vlastně do nekonečna přeprodávat, aby do nekonečna financoval svoje nějaké další aktivity nebo měl hezkou rentu. Takže to je trošku jiný příběh, A jiný ta trh. hudba se dá jinak monetizovat, že jo? Ta se dá monetizovat přes koncerty, přes merch, přes, já nevím, přes Insta Stories a podobně, kde se bude lovit reklama a podobně. Je to prostě jiný biznis. Přesně tak. Mirek Takže o tom vlastně Procházka. něco víme, ty vole. Nejsiš tak blbej, vole. Že jo, já Diskuzní nevím. odbory Movie Zone. Co si mám večer pustit pro zlepšení nálady? Prosím, jenom špatné odpovědi. To je tak sofistikovaná otázka, že vlastně nevím, co máš pustit. Ale jenom špatný odpověď. Já bych pustil komplet takovou tu, jak se tomu říkalo, slow video nebo něco takového. Takový ten záběr té lodi z kapitánského mostku, jak jede do Hamburku. Má to třeba 3 dny, nebo jak dlouho tam pluje. To může být podle mě zážitek dost na hovno. Dobře. Mirek Procházka, krásný den. Zajímal mě Hladův názor na Last of Us 2. Jako hra mi to přijde dobrá, zábavná, ale to hlavní, což je příběh, mi přijde jako veliké zklamání, slabá zápletka, celá nesympatický postavy, celý na piču. Tak by mě zajímalo, jak to vidí Hlad. Já to nehrál. Aha, tak to jsem mohl zkrátit. Honza Maršík, uctivá poklona, mistře, nějaký snímek nedáte nikdy dopustit a nevím, co jste viděl tolikrát, že to nelze spočítat a pořád máte chuť to vidět znovu. Cíval má Kmotra, já mám Aliens a co ty, Hlade? No, já budu mít asi ten podraz a obvyklý podezřelý je starý Star Wars, ale tam jsem ty čísla udělal, když jsem byl mrňavej a měl jsem je na videu. Ale podraz si fakt dám jednou, dvakrát do roka, obvyklý podezřelý taky, protože mě strašně baví, jak je ten film
vymyšlený a jakým způsobem se vlastně propracovává k tomu konci, jak to celý funguje a hlavně jak se to povodí diváka přesně tak, jak ty tvůrci potřebují, že v tomhle směru těch filmů, který mají nějaký silný zakončení, je to jedno z nejlepších, protože to silné zakončení je tady jako taková ta třešnička na tom dortu všeho ostatního. Takže tyhle dva filmy plus ty Star Wars. Štefan se ptá na sofistikovanou otázku. Servus chlapci, které témy alebo prvky vo filmoch z éry nového Hollywoodu s vámi nejvíc rezonují? Jo. No tak. Takže Já tam mám dejme rád třeba, můžeš tu říct sedmdesátkový filmy třeba. Jasný, no. Já tam mám rád tu špínu, takovej ten, tu snahu zachytit tu ošklivou realitu a drsnost, tu nepřikrášlenost. A hlavně mám na té době a na tomhle, na téhle vlně rád to, že ty filmaři měli vlastně povoleno se úplně urvat ze řetězu a dělat si věci přesně tak, jak chtějí oni. Potom to samozřejmě studio málem zrujnovalo, často to končilo obrovským průserem. Ale že tam zkrátka byl nějaký ten prostor pro to, aby měli dovoleno dělat šílenosti. Že to nebylo tak svázaný a bylo tam spousta možností, jak hledat jiné cesty, z nich spousta byla slepá, ale je vlastně zajímavý se na to koukat. Tak byly to autorské filmy a Tak byly no. trošku víc přitažený k té realitě, ne? Jo, ale já třeba myslím teďka Nebeskou bránu, což je obecně považovaný v úvozovkách za špatný film, ale ten film je geniální, ale nemohl vzniknout nikdy jindy, než v téhle době, kdy vlastně ta autorská filmařina byla na vrcholu a to studio samozřejmě muselo dřív nebo později zjistit během toho natáčení, že tam vzniká nějaký strašlivý průser, ale stejně se to dotáhlo. To samý třeba ta Friedkinova Mzda strachu. Takže tohle mě na tom baví. Fine Life se ptá, Zdarec, může hled říct něco bližšího o svém pobytu v USA, jak se tam dostal a proč, co tam vykonával za činnosti a co si přivezl na památku. Díky, ty jsi byl v Americe, vole. Já jsem byl dvakrát v Americe, Proč no. mě nevzal? Protože jsem ti pak říkal, abys tam nejel v zimě, že ty tam bude skurvená zima. No to mi bylo, ne? No, byla, no. Ale říkal jsem, ať jdu do hajzlu. Jo. To si pamatuju, byl jsem nepřející. Já jsem tam byl dvakrát a po každý v září a to bylo v pohodě. Ne, jednou jsem tam byl v srpnu. Na co jsi tam dělal? Já jsem tam měl turistický hardcore mod, jo. Jako já jsem tam opravdu jenom zevlil v New Yorku, prošel jsem si všechny zásadní památky. Tam jsem byl vlastně dvakrát, jednou jsem byl ve Washingtonu, což se mi strašně líbilo. Líbil se mi kontrasty dvou měst, protože ve Washingtonu je, mám pocit, nějaký zákon, že tam nesmí být více jak pětipatrový baráky nebo něco takového, takže tam prostě nejsou mrakodrapy. A no je to tam super. Vlastně nevím, chodíš po těch místech, které znáš z těch filmů a nevím, celou dobu jsem, no celý život jsem jako měl nějakou tu, nějaký to přesvědčení, že bych New York měl vidět, tak jsem ho viděl dvakrát. Mně Ale se to jako hrozně líbilo v New Yorku. nic jsem tam jako nedělal zásadního, jenom jsem Ani tam jsi tam jako nežral burger? burger jsem tam žral a hodně jsem si užíval takový ty jejich bistra, kde ti dolejvají furt to kafe, patří to nějaký italský rodině a všichni na sebe furt italsky řvou. To mě bavilo hodně. Vaffanculo! No něco takovýhleho, no. A byl jsem v Bushwicku, což je taková čtvrť někde na pomezí Queens a Brooklynu a taková jako velmi osobitá, ale má svý kouzlo, tam se mi moc líbilo a jinak vlastně jsem byl celou dobu na Manhattanu. Co se ti Pak. líbilo nejvíc? Mně se líbilo strašně ve Washingtonu muzeum letectví, protože tam přijdeš, můžeš si šáhnout na šutr z měsíce, máš tam vystavený nějaký prostě moduly z raketoplánů, máš tam nějaký rakety, které mohly nést atomovky a podobné věci. A hlavně obecně ty muzea tam jsou super, protože když jdeš tady do nějakého muzea v Česku nebo v Praze, tak je obyčejně sleduje taková ta důchodkyně, která se tam chodí pro přivýdělek. Mají vždycky takový ty saka, které jsou v jedné velikosti, takže půlce jsou malý a druhý půlce velký. A ty tě buzerujou, když jsi u toho moc blízko, když se tam otevřeš pití a takový. A v tom New Yorku je to takový, že spíš chtějí, abys ty věci viděl, aby ses to užil. Takže tam mezi těma Rembrandtama a podobně jezdí děcka na koloběžkách a je to takový mnohem příjemnější. Co se tam líbilo tobě? Kromě té zimy. Mně se líbila hrozně World Trade Center, ten A památník. to jsi tam byl, když už tam ten památník byl. Já jsem Jo. tam byl, když ho stavěli a rok potom, když už tam byl, to bylo dobrý. Přišel mi hodně dojemný, takový fakt jako výtvarně fakt vychytaný, že když to srovnáš s památníkama v Česku, kde
udělají Věru Špinarovou, co vypadá jako Milan Štajndler, tak trošku Ano, rozdíl. ten pamatník Fine je. Life nám posílá peníze i na YouTube a píše, že jsme druhý nejlepší filmový podcast. Mám mu dát pěstí nebo mu flusnout do ksichtu? Podle toho, kolik nám posílá. 22 korun, tak toho možná ještě pochčivo, že ho potkám. Ale korunka ke korunce a budu milionář. Znáš to. No jasně. Jsme samozřejmě až třetí, že jo. Lojza Alinojman, zdar borcí. Viděl jsi hru Until Dawn, jsi hrál nebo Ne, znáš? ne, znám to, nehrál jsem to. Takže strašně dlouhý dotaz. Lojzo, musíš se zeptat na něco, co patří do... Ne, klidně to přečti, já tam k tomu něco můžu. Co říkáte na hru Until Dawn? Skvělé herecké výkony, tehdy neznáme, Malik, neznám. A to, že se připravuje remake, také mě zajímá, pokud hru znáte, možnost výběru, jak bude příběh pokračovat, efekt motýlí křídel. Vůbec nevím, na co se ptáš, Lojzo. Ale za prvý Malik, tam, není, tam je napsáno ženský rod, že jo? No, ta Malik nějaká. No, ale je to Rami Malek. Aha. Tam začínal. Ježiš. No, ta hra je vlastně interaktivní film, kde si můžeš vybírat, co se bude dít a je to většinou dobře obsazený i zahraný, ale já jsem hrál, tohle konkrétně ne, ale hrál jsem Beyond Two Souls s Ellen Page a Willem Dafoem, což byla teda šílená sračka. Pak jsem hrál Detroit, nevím, jaký byl ten podtitul, to bylo ještě horší, takže já se o těchto těch hráči držím trošku dál, protože většinou jsou scenáristicky opravdu velmi špatný. Lifty se ptá, zdravím mistra Hlada, jako jeho pravou ruku cívala. Nejsem si jistý, jestli ten dotaz někdy padl, ale proč vlastně přezdívka mistr Hlad, má to nějaký hlubší význam, jako třeba mnoho mrt? Nehlubší Řešili jsme to význam. v nějakým z těch pivek, máme asi Jo, tři ale pivka spolu, já ne? jsem to podle mě jako nedořešil správně tehdy. Čistě to vzniklo, protože jsem měl hlad, ale mám pocit, že to jsem se tehdy hlásil na nějaký web nebo na nějaký chat, kde bylo potřeba 8 znaků, takže jsem před to ještě musel dostat tři nějaký znaky, tak byl mistr.hlad. Je to hrozně Protože prostě zajímavá měl historka. hlad. Ano. Kdybych třeba Projde potřeboval pouze kadit, velký... tak to bude mnohem horší. Jo, projde pouze velký kadizník. Kladíme se Hladovi a zajímalo by nás jeho názor na 4DX a jak by podle něj mohla vypadat technologie, která by vylepšila nebo i nahradila dnešní kina. Dík moc. Já si ideální představa, jak mučím Hlada, je vybrat mu nějaký hodně film, co nemá rád, a ještě do 4DX, kde se s ním bude klepat ta sedačka, bude mu něco foukat a flusat do ksichtu. Podle mě úplně ideální scénář, jak tě zničit. Já jsem to zažil a přežil. Já jsem tam viděl podle mě dvojku nebo trojku Hunger Games, když tam dělali projekci a podle mě se jich půlka novinářů ptala, proč to kurva dělají tady. Protože to dopadlo přesně tak, jak jsi popisoval. Furt mi tam někdo stříkal nějaký jar do ksichtu, mě pálili oči. Ta technologie je úplně na hovno, protože jak s tebou mlátí ta sedačka, tak nemůžeš číst titulky, protože vlastně se podejbeš. A jako od té doby jsem tam nebyl a kdybych na to měl jít za peníze, tak prostě jako ne, tak budu, nevím, předstírat ebolu nebo něco takového. Ale co se týče nějakého vývoje dalšího, já se to moc nedovedu představit kam dál, takže si myslím, že prostě bude kvalitnější obraz, kvalitnější zvuk a kvalitnější posezení. Jinak moc nevím, co může přijít dalšího. Nějaká virtuální realita samozřejmě, ale to už jsme možná trošku daleko od toho kina, tak jak ho známe. Dobře. Jakub Krupka, zdravím Hlada, kdyby ti někdy dal příležitost napsat scénář k filmu, jaký bys zvolil žánr, o čem by to bylo a v jaké minutě filmu by umřel křičích civil? Jo, to jsem se tady nachystal. To by bylo něco mezi muzikálem a torture pornem a bylo by to jenom o tom, jak tě někdo mučí. Takže bys Mě? uml... No, tak to je součást otázky. Děkuju. No tam to jenom říká takový návrh. To není nutný. Já nechci torture porn. No a tak tím, že To by už to radši bylo porn. torture porn s muzikálem, tak by to muselo mít 3,5 hodiny, jako všechny muzikály a umřel bys až na konci. Dobře, ale zase kdybych byl třeba tam šťastně zamilovaný do Claire Forlány, jeli bychom na Slovensko a nejdřív si těch 30 minut užili a až pak by mě rozrezali, tak to Jakože by nejde. to bylo něco jako slovenský Strodox třeba. Slovenský hostel, Jo. který je slovenský. Ty mě k tomu ani nepotřebuješ. Domhouse, Čus Bejci, vaši topku oblíbených filmů či seriálu zhruba víme, už jste se o tom tolikrát zmiňovali, o kolikrát, ale co vy a knihy máte nějakou svou oblíbenou, ke které se vracíte, nebo dokonce třeba top 5 knížek? Díky a příjemný podvečer. Tak co Hlade? Já top 5 knížek nemám, ale mám strašně rád knížky, které mají nějakou myšlenku nebo chtějí něco sdělit, ale není to zabalení dohromady hoven. To znamená, že mě třeba baví věci od Karla Čapka nebo Farma zvířat, kde to sdělení je opravdu
chytrý dostatečně, ale autor se neopájí svou výjimečností. Musím třeba říct, že nenávidím Stephena Kinga, protože ten se to svojí výjimečností opravdu opájí a ty knížky jsou zbytečně tlustý. Takže všem doporučuji, aby četli Jacka Ketchuma, kterýho mám taky moc rád. Ten píše velmi podobné věci, ale všechno to prostě stihne mnohem rychleji a vůbec nemáte pocit, že by vám tam něco chybělo. A posledních pár let hodně čtu palpové věci, palpové detektivky a thrillery, který u nás nikdy nezapustili kořeny. My jsme to vlastně řešili tuším s Infem u Odplaty, že hodně čtu Richarda Starka, hodně čtu věci, který píše Max Alan Collins. Teďka jsem dokonce četl knížku, kterou napsal Brian De Palma. A všechno to je bohužel v angličtině, u nás to pravděpodobně nikdy nevíde. Myslím, že vyšly asi tři věci od Richarda Starka. A Donald Westlake, což je vlastně Richard Stark, Stark je krycí jméno, to něco vyšlo, ale to jsou takový divný krimi komedie. Takže já se věnuju těmhle těm brakům a hrozně mě to baví. Myslím si, že čtu podobné věci jako Tarantino, který podle toho akorát točí filmy. Jseš takový český Tarantino. No, to je taky pravda. Akorát skromnější. Přesně, a nemáš tak nabušenou filmografii, ale brzo bude. Pavel Přibyl, ahoj, Mr. Hlad, vypadá na to, že by se mu mohl líbit Problém tří těles, je to tak? Četl, poslouchal knihy, viděl alespoň jeden ze seriálů, díky. Nečetl, neposlouchal, neuvidím. Vůbec mě to nezajímá, navíc, když to teďka šeptá, že ten nový seriál stojí celkem za hovno, nikdo na ně nekouká, tak to stejně zruší, takže proč tím ztrácet čas? Jaroslav Slámečka, žeru jak hlad, háže anotace fiktivních natočených filmů, včetně obsazení. Hodil by pár tipů, jak bys měl Hollywood vyndat hlavu ze zadele a natočit filmy, které podle něj chybí na světě, třeba můžeš říct dva nebo tři. Jestli ti No, nějaký napadají. já žádný recept nemám v tomhle směru. Já si myslím, že Hollywood nemá hlavu v prdeli. Hollywood se prostě mění stejně, jako se mění svět. Teď tu třeba vznikají věci, které někoho nebavějí, nebo má pocit, že je v nich příliš mnoho žen a příliš mnoho lidí, kteří nejsou bílí a že tím končí svět, jak ho zná. Za 5 let to zase bude jiný. Já si myslím, že furt vzniká podobný poměr sraček a dobrých věcí. Takže ať si Hollywood dělá, co chce. Není nutný hledat jenom v Hollywoodu, není nutný koukat na filmy, které jsou jenom z roku 2024. Ať se děje, co se děje. Mě to vlastně neříkám jedno, ale furt si myslím, že najít si dobrý film není tak těžký. A máš aspoň jeden film, který bys chtěl vidět a zatím nevznik? Warcraft. Jakože lepší Warcraft. No, tak horší to asi není nutný. V jakém směru lepší? Třeba, aby to Takže nebylo Barbar Conan? Tak hnusný, aby tam byli lepší herci, aby to nemělo tak banální příběh. Ne, Warcraft je mi jako celkem jedno. Já bych chtěl Ne, vidět... Jak bys ho chtěl? V jakém stylu? Já nevím. Jako chtěl bych, aby to bylo jako víc jako Pán prstenů, aby to bylo víc fyzický. Jo, bych víc viděl ty masky, víc viděl tu výpravu, která vznikala na nějakých hezkých lokacích a ne v počítačích a podobně. A aby to nebylo tak pitomý. A ne, jako Warcraft je mi celkem jedno. Nevím, na co bych se těšil. Chtěl bych samozřejmě vidět další filmy od lidí, jako jsou Carpenter nebo Wu, ale to jsou prostě velmi starý pánové a tam ten střed s realitou, kdyby něco nového natočili, by asi nedopadl úplně dobře. Viděl jsi i tu Silent Viděl. Night, ne? Nebo Viděl, no, ale to bude remake Killera. A to byla sračka, ne? Byla to docela sračka. Jo. Ty tu spolu při krásný večer našlapené minisestavě. Poměrně často řeším, jak určitě problém, že bych rád pustil ve třídě nějaký fajn film s nejlépe s přidanou výkovou hodnotou. Mnoho fajn věcí, třeba dle knih, je však dlouhých. Máte prosím nějaké tipy na fajn filmy či platformu, kde bych toto našel a sehnal? Například takové Město bohů s jeho délkou zkrátka nepustím. Díky moc a přeji mnoho sil k vaší práci. Napadá ti nějaká odpověď? Ale já nevím, z těch adaptací klasik já mám hodně rád O myších a lidech třeba. A jde o to, co bys těm dětskám chtěl ukázat. Já si myslím, že filmy, které jsou krátké, asi se tady nebudem doporučovat třeba Zamilovaného Shakespearea, který si myslím, že je super do školy, ale je to dlouhý film, tak ukázat tu hravost a zajímavost té formy, tak z těch krátkých filmů se myslím, že třeba Lola běží o život je výborná věc. Ghost in the Shell, aby viděli, jak se to dělá v Japonsku. Co děláme v temnotách, nebo This is Spinal Tap, to jsou krátké věci, ale je to mockumentary, taky je to něco nového, mohlo by je to bavit. Myslím si, že Frankenstein klidně ten klasický a zároveň ten od Branagha s De Nirem, aby bylo vidět, jak se s tou látkou dokáže pracovat. Lví král, když by se probíral Shakespeare, myslím si, že těch nápadů by tam šlo dost, ale
platforma podle mě na to neexistuje, ale myslím si, že by mohly existovat nějaký pedagogický listy nebo něco podobného, protože nějaká ta snaha zavíst víc filmů do výuky existuje, ale spíš se o ní samozřejmě mluví, než že by se to reálně provádělo. Ale podle mě by třeba ministerstvo školství nebo někdo takový mohli mít nějaký materiály tímhle tím směrem, který by mohli něco doporučit. Na promítání 20 lidem ve škole bych to klidně vypirátil a někde to pustil. To ale asi... já nejsem taková pedagogická autorita jako ty, Hlade. Ale já mám dokonce pocit, ale teďka nechci vůbec nikomu vnucovat nějaký nelegální myšlenky, že když se to používá ve školství, že na to autorský práva nějak úplně nemusí platit, ale fakt si to radši někde zjistěte, abych kvůli tomu přesně, nešel přesně, budeš sedět. neoblíbený učitel, napráši tě na osu a jdeš, jdeš sedět. SDMGR, Hlade, co máš s Gočovým Jeníkovem? To asi naráží na to, že ve 150 recenzích a 20 popiscích si z něj dělal prdel. Ale mně se hrozně líbí ten název, ale musím říct, že název Vrchu v Týnec se mi líbí víc, ale teďka jsem si někam uložil do favorites vlákno na Twitteru, kde se probíraly nejsměšnější názvy českých měst a vesnic, takže já to budu teďka měnit trošku častěji. Ale Gočův Jeníkov čas od času zazní. Kardašova řečice se cítí ohrožena. Krásný podvečer, borci. Co vztah mistra Hlada k filmům Miyazakiho a Studio Ghibli? Já to mám Jseš docela na to? rád. Neviděl jsem zdaleka všechno. Líbí se mi Mononoke, hodně se mi líbil Porco Rosso, líbilo se mi... Ty hrozně přeskakuješ ty otázky, ale můžu najít, kam jsem se napsal ty odpovědi. Jo, líbil se mi... nelíbil se mi Zámek v oblacích, to mě z nějakého důvodu sral. A líbila se mi i ta doručovací služba Čarodějky Kiki, anebo vlastně skoro všechno, co jsem viděl, ale viděl jsem tak půlku věcí. Některý ty názvy slyším poprvé v životě, to asi nemám přiznávat. Čarodějka Kiki, vole, co a jsi tak vymyslel? to je starý jak se vině, to nevím, proč Aha. jsem na to koukal. Vlastně nevím, proč jsem se na to koukal já. Roláš se ptá, dobrý večer, pánové, kdo je vaše nastupující režisérská hvězda v Hollywoodu? Řekněme, režisérská dráha není delší než 5 let, respektive nemá více než 3 filmy za sebou, díky a ať se vám daří. Tak kdo je pro tebe ta nová krev? Mě hrozně baví zatím všechno, co dělal Jeremy Saulnier, který dělal Blue Ruin, což je takovej velmi svérázný pohled na pomstu. Dělal Green Room, kde hraje Patrick Stewart šéfa nácků a je to hodně drsný. Přiznám to, že Hold the Dark na Netflixu jsem ještě neviděl, ale teďka taky má něco roztočeného a ten je velmi zajímavý jako filmář. Ještě před pár lety bych řekl, že zajímavý může být Adam Wingard, ale ten se dostal ke King Kongovi a Godzilla a už kope první ligu, ale myslím si, že si to zaslouží a ty jeho starý malý filmy byly taky velmi dobrý. The Guest a podobně. A baví mě Jim Mickle, který dělal právě třeba Stakeland, o kterém jsme se bavili, a ten bohužel trošku zmizel, protože na Netflixu dělal nějaký seriál a potom dělal něco se Stallonem a ten ho potom kopnul do prdele. Ale Mikl mě baví taky hodně, takže tyhle ti 3 filmaři. Neznám. Esmen 1. Zdravíčko, sledujete seriál Halo a jaké na něj máte názory? Hry jsem nehrál, tak by mě zajímalo, jestli je to aspoň trošku věrná adaptace, nebo to sdílí jenom název. Díky. Já na seriál Halo nekoukám, protože jsem slyšel, že to je sračka, ta první řada. Do jistý míry i proto, že to vůbec se nedrží té hry, kde ta hlavní postava ve hře si ani jednou nesundá helmu a tady samozřejmě všichni helmu mají pořád dole, protože je potřeba ukázat ksichty. Ve druhé řadě se to prej trošku zlepšilo, protože už se snaží víc držet toho stylu těch her, ale zároveň mě furt dost lidí říká, že to je celkem sračka, takže neviděl jsem a pravděpodobně nikdy neuvidím. A viděl jsi seriál Halo, Halo? To jsem kdysi viděl a nějak mě to jako trošku minulo. Jo. To se ti nedivím, mě to minulo taky hodně. Mně to přišlo takový jako humor pro moji babču. Naše vyndaná němčinářka z toho hrozně citovala, hrozně se smála a jelikož nám přišla úplně mimo, tak nám to dokázala zprotivit na několik generací dopředu. Tomu rozumím. Rokles, Darec Borcí, stalo se vám doma někdy to, že byste se někdy pohádali do krve a třeba byste spolu týden nepromluvili, jednoduše jeden druhého nasral, ať se daří? Já myslím, že ne. Se nikdy nestalo. Ne, občas se naserem, ale nikdy jako nad Ani rámec. jsme se do krve nepohádali, ne? Jakože Ne. prostě, no naše hádky jsou totiž dost jednoduchý, že
Ty o tom se odmítáš bavit a podle mě ani nejsi ten typ, co bych mu řekl, že, jakoby, že ti neřeknu třeba ty čuráku, že ti řeknu tak jdi do prdele a ty řekneš OK. Pro A mě jako debata v jistý moment skončí a dál je mi jedno, co právě. se děje. Že třeba když se hádám s bráchou, tak se aspoň jako vyřvem, kdo je větší píča, ale to s tebou vlastně nejde ani. Že Já jsem se na ne, tohle dost špatný. No. že se nedokážu vytočit tím, jak jsou ty hádky krátké do té míry, aby to jako nastoupilo. No, já jsem takový zen buddhista, co se týče hádek. Já zase intenzivně nenávidím třeba to. Jako mě? Ne, jako když něco, tak intenzivně. Jo, takhle, no to jo. A mě s tebou nejde pohnout, takže ty hádky jsou vlastně úplně zbytečný. Takže já se nevybavuji ani třeba den, jako nebo 2 dny, kdybychom spolu nepromluvili, takže No. vůbec. Zdravím, trošku dotaz na tělo mistra Hlada. Často o něm ostatní členové redakce říkají, že téměř nemožné mu v něčem změnit názor nebo ho k něčemu donutit proti jeho vůli. Může nám prozradit, jestli by někdy případy povolil a jaká byla příčina nebo co tomu pomohlo? Tak jako určitě jsem povolil, ale to není tak, že se zabejčím a je to prostě jako hotový. Já spíš nemám rád, když po mně někdo něco chce, co já nechci v ten moment, ale nemám problém se jako na to vyspat, nebo se za 2 hodinky říct, hele, tak uvidíme, jo, ale jo, přesně to, jak říkáš ty, já se jako nehádám. Já mám hotovo a pak se to prostě pořeším sám v klidu a třeba to udělám. A neříkám, že se to nestává, myslím, že se to stává docela často, ale nemám rád nátlak. No to jako, ale zase, když mi řekneš, že něco nechceš točit třeba, tak to nechceš točit prostě. A No, no nezmění se jasně, to. no Ani po jako vyspání. jo, ale to jsou prostě jako věci, u kterých mám jako objektivní důvody, proč si myslím, že by to bylo špatný. Tam nejde Nebo o... na něco nechceš jít, nebo něco nechceš udělat. No, A to tak říkám, že jako... s tebou prostě člověk nepohne. Ale No. to je... Ale asi jsou nějaký méně kruciální témata, u kterých se dokážeš asi možná vyspat. Třeba jestli zajdeš na super ženu nebo ne. Poslední dotaz na herohero.co/moviesonlive, kde nás podporujete, jsme za to moc rádi a moc si vážíme každý koruny. Už nám zbývá jenom 19 lidí do 300 odběratelů, tak doufáme, že někdo přiskočí, Mr. Hlad si za to koupí bábovku. Besi jedna, ahoj kluci, chci vám moc poděkovat za skvělou práci, kterou už roky odvádíte, dle mého se stále zlepšujete a navíc to vypadá, že vás to počínání zatím ještě pořád baví. Zvláště pak zdravím mého oblíbeného recenzenta mistra Hlada. Prosím o žebříček jeho oblíbených filmů odehrávajících se v jeho milovaném New Yorku. Nezapomeňte na Jeffa Bridgese a Barbaru Streisand. Tak jo. Tak já za první zdravím do Bruntálu, protože to je moje kamarádka, se kterou jsem byl v New Yorku. To je moje kamarádka Hanka, který jsem doporučil spoustu filmů z New Yorku, ale asi Já chce jsem si další. to říkal, jak se to dozvěděli, že jsi byl v New Yorku. No, tady mi budeš muset pomoct, protože tam bude hodně toho Woodyho Allena asi, že jo, a to jo, máš nakoukaný mnohem víc než já. Manhattan mám podle mě v top 3 filmů, který chci někdy brzo vidět. Aha, myslíš třeba Ale Vicky Kristýna Barcelona, nebo co tím myslíš? no, tak ty to máš komplet, ne, nakoukaný. Jo, ale co jsi myslel tím filmem? Dobře, Manhattan jsem myslel. Jo, takhle, no Manhattan je hezký. Já vím, Ta že je Annie hezký. Hallová. No, tu jsem viděl, A to je super. Ale jinak z New francouzská Yorku... spojka ne, je z New Yorku, nebo ne? Francouzská spojka je z New Yorku, ale to je takovej už jako trošku zlej film a trošku jiný New York. New York, který dneska už není. 25. hodina je z New Yorku. 25. hodina je super, potom Scorseseho věci, Gangy New Yorku, Taxikář, já si myslím, třeba i Spider-Mani by se dali brát jako velmi New Yorkský věci, když Harry potkal Sally je hodně New Yorkský. Většinou se říká, že jeden z těch nejvíc New Yorkských filmů je West Side Story, já ten film nemám rád, takže jako, že doporučím, ale koukat na ně nebudu. Snídaně u Tiffanyho je super, výborný je Jednej správně od Spike Lee. To je taky trochu jiný New York, to jsou černošský čtvrti zase, je to výborný film. Příběh z Bronxu od Roberta De Nira, Sám doma dvě samozřejmě. Adam Schreiber tady nasolil na super chat a ptá se top 5 oblíbených restaurací v Praze. To Ty budeš vole. vědět. Já nemám nějaký zásadně oblíbený. No tak dyši nebo něco takového nemáš? Jo, když je super, meet and greet je super. Co ještě? Dražanka. Jo, starý dobrý hovězí vývar.
jak ho má Paul Reich rád. Tak, no. Nevím, já do restaurací zase tak moc nechodím, já chodím spíš na pivo. A ještě hospody nějaký dvě. Ferme a Bar Faeru. Dobře. A kavárna Pražírna. Jaká poslední hra ti vyrazila dech? Ty vole, co mi fakt vyrazilo dech. Hodně se mi líbil ten druhý Spider-Man, který je půl roku starý, ten byl velmi fajn. Ale jinak mě vyrážejí dech hry jako Trojka Witcher nebo Red Dead Redemption 2. To znamená věci, co se objeví dvakrát za dekádu, takže mě vyrazit dech je trošku těžký. Angelovič posolil a ptá se, co to znamená uchcaný? Není to slovo, který jsem tě naučil já? No je to tvoje slovo samozřejmě. Jo? No, ty jsi to To je... dokonce i propašoval do nějakého printu, ne? Ty jsi to propašoval do nějakého článku, v nějakém DVD movie nebo tak. Jo. Dokonce vím, k čemu to bylo. To byl nějaký biografický muzikál s Kevinem Kleinem. Jo, tenhle. To vůbec ani nevím, jak jsem... Čkej. Já to najdu. Nespomenu si. No to jsem začal všude propagovat. Uchcaný je vlastně definice takového jako Hezký, ale hovno. umouněný, takový jako hodně sedící na prdeli, jako tak jako smutně, nudně, takový nudný, jakoby, no. Takový prostě... Hele, ty jsi slovo uchcený propašoval před 10 lety, protože ten film je z roku 2004, do Z 20. muzikálové, jo, 20, muzikálu The Lovely. Jo, D-Lovely. S Kevinem Kleinem. No to bylo uchcaný jak svině. No, taky to má 63%, to je taková uchcenost. No. No. No, uchcený je takový, jakože, že vlastně je to trochu k hovnu. Je taký prostě usedlý. Co za plakáty máš na zdi, kromě Jaws Tady mám a nesměřitelných? Strašáky, tady mám Telmu a Luizu a Nesměřitelný a tady mám americký grafity. Hezký. Proč Ještě se nikdo... mi to někde válí Blade Runner, Přepadení 13. okrsku a Duel. Jo. Jung Nietzsche se ptá na drogy, ale to bych nechal až na placeno, až si zaplatí Hero Hero, ne, to už je hodně jako intimní. Jaký máš názor na Cloverfield Univerzum? Mě to univerzum baví. Já si myslím, že jednička je skvělá, dvojka je taky velmi dobrá, trojka stojí za hovno. Ale teďka se chystá údajně čtyřka, jsem na ní zvědavý, protože to univerzum si ještě nenašlo nějaký vlastní ksicht, který ho by se potřebovalo držet a furt to zkouší jinak. Tak doufám, že to bude pokračovat dál a furt to bude zajímavý. Baví mě to. Jo. Dáme poslední dva dotazy nebo jeden? Kolik? Nebo nula? Si řekni. Tak jo, tak ještě se zeptají. Bude nějaký speciál o Martinu Scorsesem, respektive jaký máte od něho oblíbený film? Tak já jsem si myslel, že si ho dřív nebo později budeme mít v Movies on Versus. Tam je to asi jasný, ale sami nevíme kdy. A to bude smrtící, ne? Tohle To je smrtící, tak to bude dvoudílný, na vole. 2 až 3 díly. No. A oblíbený film od Scorseseho? Kasino nebo Vlk z Wall Street pro mě asi. Jo, to je, řekni mi to pomalej, Casino a Vlk z Wall Street. No. To se asi dá pochopit. Je něco, co z jeho tvorby tě vlastně sere, i když to ostatní mají rádi? No, tak po skryté identitě už asi jsme toho Když napovídali hodně. pomineme Departed. No, myslím si, že Prokletý ostrov není dost tak dobrý film, ale mně se líbil i ten Nicolas Cage v té sanitce. Takže ty jsi vlastně jeho fanda. Já jsem jeho fanda. I Letec, kde se chcelo a chcelo. A tak jako skoro si chtěl Oscar, takže si pro něj trošku šel, tady ho nedostal, ale myslím si, že jako po stránce, řekněme, výpravy i kostýmu a tak, je to výborný film, ale je takový trošku uchcanej, no. Johnny Kladno píše, dnes jsem na HBO dal Elektru dvakrát, kluci, díky za hype, 100% zasloužené, mrkněte všichni, tak to je jenom takové okýnko. A poslední otázka od Dominika Zlýho, má v plánu mistr Hlad dorazit na filmový festival Krr do Krnova, kde se bude odehrávat v rozmezí 12. dubna a 14. dubna, po případě někdy jindy. Děkuji za odpověď, PS, neskutečně si vážím vaší tvorby. Děkujeme, Dominiku. Nejsi tak zlý, jak by se dalo tušit z tvého No, příjmení. tak do Krnova dorazím a dorazím tam s Tedem.
Už letos. No, už příští týden vlastně. Ty krávo, tak Akorát Ted říkal, že to hodlá pojmout spíš společensky než filmově, takže možná nebudem v kině. a na co půjdeš? Ale je tam Top Gun, jsou tam blízká setkání třetího druhu, je tam Ulzana, takže Gojko Mikiš na 70 mm. Je tam nějaký Yul Brynner, myslím, je tam Joker, je tam, co tam ještě? A jsou tam dobrý věci, nový i starý. Je A tam jdeš Oppenheimer. poprvé? Jedu poprvé, no. Douglas nás pozval, ať přijedem. Tak jsem si říkal, že přijedem. Vy jste, a proč jste mi neřekli? To je tebe nepozval. Ty Protože vy my na se mě známe z Piešťan. z vysoka chčijete. My se známe z Piešťan, kam jsme Douglas se dotáhli v loni. Moc se mu tam líbilo. To jsem smutný, že jste mě nepozval. Já bych teda nejel, ale jsem Já vím, že smutný. ne, no, ale já chápu, že ti jde spíš o to gesto. Jste pěkný kurvy. Ale zase tě třeba potěší, že jsme s kocourem koupili Airbnb do Varu. Takže Takže pojedeme. pojedete, jo? Pojedeme, no. Že já tam zase budu chodit jako mocipán a odflusávat na vás, že někde ležíte, ale ve škarpě. No, něco takového, Tak Rimzi ten spí už 30 let v tělocvičně, ne? Takže no. oproti němu budete furt šlechta. No, tak dobrý, tak hezky jsme se vyspovídali, zase to někdy zopakujeme, ale předpokládám, že předtím budeme muset udělat kolečko s méně populárními členy redakce, kteří se ovšem v té listu umístili nad tebou. Ale tak zase, když budeme upřímní k sobě i k posluchačům a divákům, tak to Q&A vzniklo hlavně proto, že nás nenapadlo žádný téma, o kterém bychom se mohli Ne, povídat. a tak mi tohle přišlo dobrý téma. Jestli máte hlada trochu rádi, sponzorujte nás na Hero Hero, on si za to koupí lízátko. Pábovku a lízátku už mám slíbenou, to je A dobrý. moc děkujeme za přízeň, moc děkujeme za pozornost, děkujeme za četné dotazy. Doufám, že jsme to stihli pod hodinu, jak je naše předsevzetí, Já myslím, že těsně jo, no. že ty mini liveka mají mít maximálně hodinu. A zase se uslyšíme, myslím, že se uslyšíme příští týden, bych typoval normálně u velkého liveka, protože už tam nějaký ty velký monstra, nějaký akční borci čekají, takže je potřeba si na ně posvítit.